Tak teď už by měl být zvuk dobrý. Půjdu na pohřeb. A až mě budou honit policajti někdy, tak jsem se tady koutkem oka kouknul na to, že můžu získat achievement za to, že když mě pronásledujou a já jim prostřelím kolo, tak za to je achievement. To budu chtít zkusit. A na to potřebuji pistoli, kterou... No, jsem dostal prachy, jo, za co? Kterou nemám, ale mohl bych si vzít, mohl bych konečně vyzkoušet tu svoji schopnost, když si tady vemu policejní auto. A vlezu do kufru. No to nemá kufr, má brokovnici. Ježiši Kriste, to neschovám. No tak to ne, no. Ne, na pohřeb s tím taky nepůjdu. No, tak tu pistoli musím sehnat někde jinde, no. Někdy. Na pohřeb pojedu policejním autem a bude to. I když jsem to mohl sakra udělat, tak by mě totiž viděl nějaký polda, začali být po mně a zase by dělal něco úplně jiného než misi. Chci teď chvíli dělat mise. Však ona se k tomu naskytne příležitost. Nevede to náhodou k poldům? Jo, tady přijde Jackie. Nenápadně jsem ho přišel vyzvednout tímhle autem. Okay, Jackie? They treat you all right in there? Yeah, I'm okay. I got lucky. Someone convinced Ming's brother to say it was a loan. Was that you? Nah, I wish I thought of it, though. Some lady cop wanted me to turn snitch. Tang something or another. I told her she could go fuck herself. Smooth. You heard about Uncle Polo, right? Yeah. When's the funeral? Soon. We should go get ready. Let's go. Eh, I can't go to a funeral like this. You look like shit. You need a suit or something. Alright, we'll pick something up. Tak, jedeme do obchodu. Hey, so what's the deal with that comment? The lady. She said she wanted to help me turn my life around. Zase tam budou kecát. Já budu vědět prd. Dokecali, jo. Dobře. Kupte si v obchodě obleky. Já už mám, prosím tě, já jsem fešák. Ale tady to jsem si možná nekoupil. Vepřová, že mlé, fuj. Ježiši Maria. Tak. Jasně, poslední tomu tak věřím. Znám ty tvoje triky. Jeďte na hřbitov. Ukáž, jsi převlíklej. Vypadá, že jo. Dobrý. Jdeme. Tak pojď, prosím tě. Trošku to vohnu. Jdem. Už zase kecaj. Komentář toho, jak jsem naboural? Asi jo. Kamera. Dokecali? Ne. Maybe going to business with Jill May. Nothing big, but what the hell? Maybe
talk about being a big deal was just... What, bullshit? Just bullshit? Yeah. Tak on chce přestat, nebo nechce? Kdo ví? Už to kecali, takže už to můžu začít stříhat. Tamhle kufra, to kašlu. Mám peněz jako želez. No to není jenom bonus za to, že si vemu kufra, ale taky když se sbírám polovinu všech věcí, co jsou na mapě, tak dostanu achievement další. Či to můžu dělat kdykoliv, že? A už to není takový zábavný, ale když jdu kolem, tak to beru. Sakra, jak je to daleko? 400 metrů? Ale modlírna. Ale to taky kašlu. Zase tma a prší. Zkrátka. A přijedu policení, mám tam na pohřeb největšího gangsterského bose. Ať vypadal celkem v pohodě, tak co se mu stalo? K doing here? They're here to make a show. Or maybe to start a fight. All the Sun On Yi leaders are here in one place. I don't think they expected the police to be here though. Never been happy to see the cops before. Hey, where the fuck is Sunny? They're fucking arresting him! Sunny Wo? I've been looking forward to this moment for a long time. Yes, and it will make you look so good to your bosses. They might even pat you on the head like an obedient dog. Right up until the time that I walk. Again. Not this time, Sonny. Come on. Don't get your fancy shoes all muddy. Let's go, boys. We got what we came for. We're leaving. Hey! You! You can't do this here! It's a fucking funeral! Goddamn police! Why don't you show some fucking respect, huh? Why don't you? The 18K are about to do this city a great public service. And anyone who stays here deserves everything they get. The cops are leaving? What the fuck? The 18K are going to... This is gonna get bloody. Come on. Oh shit, here they come. Show these motherfuckers what it means to be Sun On Yi! Kurně, kde mám začít? No furt žije. Cipni. Ne, schovej se. Jsem chtěl udělat moji akci, která jsem ještě nikdy neprovedla. Tady někdo je. Vystrč tu kedlubnu. S baterkou nechci, ale já přesto mám mít náboje, takže asi chci si to vyměnit, jo. Ale můžu jít zasnout, tak. No to je lepší. Tu se dá něco trefit. To tam vypadá, no jo, jsou tam. Já je vidím. Oni mi to rozstříleli, Ježíši Kriste. Parchante. Schovej se, krucinál. No teď už ne, když tady nic není, Ježíši Maria. Cipneš. Ježišmarja. Bazuka.
O granáty. Se pozbírám nějaký náboje. Granátomet. No, čím dál tím lepší. A bohu mám dost. Můžu jít. Tam něco svítí. Co si musím dostat. Kdo by to byl řek? Počkej, až ti ten granátomet seberu. Budeš čumět. Jo, já mu vpadnu do zad. Aha. Zlikvidujte granátomet. No. To bylo rychlý. A teď pojďte se vy, parchanti. Co vás netrefil? Pane bože! Jsi vejš? To nebylo vejš. To bylo moc dál. Parchanti, jste nesmrtelní. Je to možný. Mě zabijou snad ještě. A nemůžu zpátky. Ježiši, schovej se. Ještě jeden. Já chci někoho s tím odprásknout, aby odletěl na Mars. No tak jedině, ty přicházíš v úvahu. Čekaj, ještě trefej, budeš se chvíli motat. Teď zatím namířím. Trefte ho. Šmara, měřte trochu. No, tohle jsem chtěl, aby udělali. Hele, já mám další náboje. Ty parchante. Něco se rozlítlo, tak je to dobrý. Kde jsou další? Kde jste, vy šmejdi? Já vás vypálím. Takhle měli letět, ty dva. Ještě někdo? Můžu nabít, nemůžu nabít víc. To je vždycky jenom na jeden, to je jasný. Eliminujte 18 na parkovišti. Ale už je tady dědek. Ne, on byl tam pohřbený, takže tady zase furt nic nebude. Tady něco chci. Nejde s tím nic dělat. Jo. Já mám ty auta trochu poškrábu, vyšmejdi. Schováváš se za autem? To není chytrý. Co to tam spadlo? Kus auta. Tak jde, ještě někdo? Tamhle čumíš. Ono nevybouchlo. Ale mohlo by ještě teďka vybouchnout. Tak já ho ještě rozstřelím. Tak se mi to líbí. A hle, posily přijeli. Au. Teď se mi to zrovna začalo líbit. Tak znova. Počkat. Co když to tady rozstřelím tím granátometem, tak se podle mě ty dveře nerozbijou. Zajímavý. On se to odrazilo. Vyzkouším znova. Ještě to vyzkouším. No tak to nevím, co to mělo být teda. Jdu na ně. Ale vlezu si tentokrát sem. Tě nevotrap. Tak. Máte moc hezký auto, tak už ho nemáte. No, to tam nemusí být. Vy jste tady furt. Už ne. Přijedou posily. Ně, ani nevystoupili parchanti. Ještě mám náboj dost. Ale on to tady bouchá beze mě. Co se tady modlíš? Teď se tam zatím modlí, tak teď se modlí. Tamhle někdo je. Sakra. On to nevybouchne někdy při dopadu. To je vymakaný. Simulo to. Vypadá, že jo. Dalo mi to 95 bodů. Tak se asi něco stalo. Tamhle to. Tenhle ten parchant tady nejde trefit. Tak si udělal kolotoč. We need a plan. Where's Tu Chen? He's in seclusion. Seclusion?
He's in a hotel somewhere, riding the White Tiger, that fat fuck! Perhaps you are right, Brother Lee. With Uncle Poe gone, we now need a chairman who can lead us through this. Finally, you're making some sense, Chuck. I am the strongest. I am the most feared. I say I should be chairman. Perhaps temporarily. We should go with... Wait! We need to have a proper election. That is the way it has always been done. Tak se pořád každý chce doškrábat na vrchol, všem poroučet. Už tam není někdo, kdo by řekl, já chci být sluha. With respect, I have to agree with Sister Jane. We need to restore stability and order, and that means clear thinking. We should follow our tradition. Our tradition? You've only been on Sunonyi for a short time. What do you know about our tradition? Nevertheless, Sister Jang and Brother Shen are correct. Fine. We'll have the fucking election. But I'm warning you here and now, making anyone other than me the chairman will be disastrous for Sunonyi. Everyone has a vote. Our tradition allows... Fuck the tradition! Ricky! It's out. Teď se Jizva naštval. A bude taky proti nám. Nový level. Pohřební oblek mám. Počká, to je vylepšení policie. Vylepšení utriády. Já už mám 4 sošky neodevzdaný. Tak. Překvapivá změna. Zamčením nepřítele a levým shiftem se mu přetočíte dozad. Zase spím. Ještě bonus nějaký za likvidaci. Conroy, dole se děje něco velkého. Přijď za náma do North Pointu hned, jak budeš moct. Já nemám chvíli času. Můžu si nechat ten oblek? Můžu. Jenom musím najít dveře. A tady jsem se mohl podívat, vlastně tady jsem si kupoval ten plagát nějaký, mám takový dojem. Je to nějaký plagát někde? Že by tamhle to nad postelí, to teď nepoznám. Když jsem to tady neprohlíd předtím. No, kdo ví. Takže, kam to půjdu? Občanský spor. To je až tady, to chce taxík. Tak, dáme tu laskavost dělat nebudu. Tamhle je kufr, ten bych si mohl vzít, jenže on je na lodi, tam se dostanu, ale chce se mi tam nechce. Takže já jdu dál. Bych si mohl vzít auto, já potřebuji taxík, ale takže si obrát nebudu, tamhle, není, tady. Ještě mě zaheď. Dejdu rovnou k tomu. Vemu si to a půjdu řešit problémy. Ježíš, ten kousek si taky mohl dojet, ne? No, a už ti to krásně budu, dobře, no. Sice 3 kila si mi ukrát. Tak, co pak se tady děje? Někoho bijou, jakýho plešouna. Přehazovačka. Cože? Jo, Šánku, to si zapomněl, kdo já jsem. Ale, jako čapnu, narvu ho do větráku. Si myslím, machroval. Říkal,
Co si říkal ty plešoune? Říkej si to tady. Tak, tam nebudeš nikoho otravovat. Jo, já jsem chtěl udělat ten speciální kop. To bylo takhle. Ne, já chci od zdi, sakra. Takže to nejde. On se to dělá asi nějaký jinak, já nevím jak. Takhle pojď. Ježiš, ty si tlusťoch, ne? F, připravit si F. Zaraženou tu hlavu. Nemusím, už s tím někoho tady vyřídím. Ty jsi machroval taky, tak už jsi domachroval. Co ty? Takový rozmach. Ještě žiješ? Už ne. Kam to šli, sakra? Tamhle ten se tam bojí. Tady jsem ještě všechno nevyřešil. Tlusťocha, tlusťocha. Sakra, nevyšel mi nůž na tlusťocha. Ne, nechci ho. Tlusťoch s nožem, jo. Počkat, tohle se zbavíme vás tady nějak moc. Uklidím. Co tady držíš toho? A co držíš mě, sakra? Nechte nás. Takhle, už to stačilo. Pust ten nůž, ať si ho můžu vzít. Mě poslech. Jsi nějaký tlusťoch, tebe taky sejmu. Aspoň tak vypadáš. Tak, tady vyčistím. Počkat, tady je tlusťoch. Někomu zlomím nohu. Pojď sem. Tak, se mi to líbí. Tobě taky. Tak. Půjdeš do motoru. Nebo co se tady s tím dělá? Jo. Řekl jsem, že půjdeš sem. Ale takhle jsi tam neměl jít. Takhle zepředu. Takhle a jdi. Sakra. To nevyšlo, ty jsi tlusťok, tobě se tam chtít nebude. Co je? Jsem to zvládl. Jsem to s ním ještě nedořešil. Ježiši Maria, na chvíli klidu, chtějí to tam rozstřílet na kusy, pošli pomoc. 20 sekund, jo. Nemám čas, to tam nedojedu, 16. Ještě 50 metrů za 10 sekund. Myslím, že nevím teda. 5 sekund. Co se to tady děje? Kluci, ježišmarja. Tak vy tady budete dělat pouliční války, parchanti. Můžu si někde vzít nějaký raketomet. Tím zase nic netrefím, pane, protože tohle je hrozná zbraň. Hele, já jsem trefil do hlavy, umělem. Bych potřeboval tu druhou zbraň. Jsem měl na pohřbu. Se do zlatýho kapra. Já jsem dostal snadno, to přežiju. V plný palbě. Jsi žodnej? Máš jediný štěstí. Porazte posily do ročníka. Ježíši, jsem moc daleko, já jsem chtěl to vzít ze zhora jenom. Tady jsou. Říkám, že potřebuji... Já nepotřebuji raketomet, já potřebuji absolutně úplně něco, cokoliv. Schovej se, ježišmarja, dovnitř. A schovej se. Konečně správná puška. Jo, nějaký čímen jsem dostal. Bylo do hlavy. Tímhle bych se mohl trfovat do hlavy. Jak mě to schytal. Ještě něco? Ježi parchanti.
Nekejklej se, potřebuji tě trefit do hlavy, sakra. Hezký urlík. Ježišmarja, těch tam je. To je chtěl granáty. Proč ještě mi doufám? Trochu to tady pokropím. Jo. Ty hajzle. Pojď. Zadní ulička. Nemám náboje. Ah, naštvaná bába. Co si to nedovoluješ ty? Piece of shit I'm looking for. You're going to vote for Lee, you hear me? You don't? We're gonna fuck you. Máš na křivo pistoli, blbče. Kurňa, kurňa. Co to tady je opřenýho? Rukovnice s baterkou. Dej to sem. Chtěli jste mě naštvat. Dobře, povedlo se vám to. Tyhle ty hajzle, přítel zlikvidovám. Hajzl, cíp. Do koho střílíš, ty šmejde? Jo, posily. Jsem sejmul ještě v autě, hajzla. Jsem se dostal moc daleko, jsem se nikdo neodvážil. Tyhle, rychlopalná pistole. Jo, to je tahle blbost, no to nechci. Myslíte, že se bude něco jiného? Asi ne, tak koukám. A jak to trošku pokropím, no. Ne, to je zaměřování s tímhle. Ale taky to jde, ale co kdybych to odpálil, to auto 80 nábojů mám ještě. Tak, trošku to tam zametu. Ještě tam někdo je. Hezky to schytal. Nahoru. Jdu tam. Už tady jsem skoro. Co chceš? A hele, granátomet. Tak přece. Hajzlíci, vás jste nečekali, co? Hihi. Že by to nějak zametalo, se říct nedá. Tak to zamete aspoň ty auta. Schovávejte se za ně, tak se mi to líbí. A jo. Ale tam je nějaká bomba. Ty jsi přijel na pomoc, to tu máš smůž, nejde. Bomba, já ji odprásknu. Můžu si změnit? Můžu. Vystřílet normálně. Zajímavý, že je to přednastavený na ten granátomet. Co se schováváš úplně na blbou stranu, ty tupče. No to není hlava, sakra, tam je takový bordel, že ani nevím, co je jeho hlava. Ale už tam chodí ty jak moc. Nic jo. Ale teď tam jdou hezky, to je hezká skupinka. Už není. A co jsem? Tak se mi to líbí. Jo, vy jdete i nahoru, už mi. Jsem se netrefil. Teď už jsem se trefil, tak to se mi líbí, jak jste se rozplácli. Přijďte nějakým autem, ne. Zabití výbuchem. Hezky lítaj. Ne, zrovna už jsem uměl na mouše. Musíme se pohnout. Strajte se policii, můžu střílet. Nemůžu doprčit. A tady takových zbraní. Stáváte si moc daleko? Cože? Já jsem asi měl nabrat, já jsem asi nenabral, nebo co? Co se dělo?
tak nevím, co se stalo. Dítě ho přece se mnou, jsem se nemohl dostat od něj pryč. Tam se vyříděl. Ještě jede takovou dobu, už je vyřízený, ale... Já ani nedojedu, co mi to zase dali. Tak sakra, tady je policejní centrum. Tady to mám s kratkou. No to to nepomohlo, jak to koukám. A jo, pomohlo. Co tam, tam nikam nevede. Tady ho oddělám. Bude klid. On se udělá sám možná. To nikam nevede, vede. To nikam vede, zrak. Takových poldů za mnou. Nevím, jestli to byl nejlepší nápad. Pánové, já pojedu jinam. Mějte se, nazdar. No, spíš s tímhle autem se poplazím jinam. Pryč, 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 pryč. Sakra, oni už našli cestu. Čtou zase. Ale, nenašli. Klidu. Stačilo je zavíst do slepý ulice. Zase musím něco číst, sakra. Ale já si můžu vzít i ty hasiče. Jsem ještě nepotkal snad, ne? Auto na ukradení, sakra, nemůžu. Poškodil jsem kuřecí auto. Jak je to zase kilometr daleko, pane bože? A já musím jet tímhle, asi nemůžu vzít taxla. A zase prší a zase je noc, to se mi snad zdá. Tak tohle je možná naskriptovaný, tahle bitka. Možná bych i řekl, že ne. Hop. Ježíši Kriste, člověk si pro srandu chce skočit. A takhle to dopadne. Ale to by nemělo vadit, ne? To je jedno, vylezeme a pojedeme něčím jiným. Vylejzáš. Dobrý. Tak, tady si něco stopnu. Kde seš? On tam snad čeká, nebo co? To je vůl. Nastup. On se tady bude rozcvičovat, místo aby nastoupil. On snad chce jezdit jenom na té blbost. Tímhle autem šimr, já tady pověsím snad i to druhý. To tady narovnám. Narovnal jsem ho trošku jinak, než jsem chtěl. Ještě tady přejedu tohle vola. Ty tupče, nastup ke mně. Ten vůl ne. On nenastoupí, což ukážu mu, jak se to dělá. Tak hele. Přijdeš k autu a nastoupíš. Ne. Tak jediná cesta je otočit to. Že to neotočím, já se od něj ani nemůžu dál vzdálit, abych to rozjel. Už jsem se vzdálil. Restart. Nože, takovýho vola mi daj sebou. Jenže já takhle normálně neuteču. Musím jet někudy nějakou speciální cestou. Co zmate poldy. Třeba takhle. Jsem za ním, jsem pryč už. Mě dohání ten polda blbej. Dobrý. Tak to bylo rychlý. No, stačilo je po chodníku. Tady jsou ještě zmatený blbci. Tak. Jsem daleko, no, skoro stejně. Pojedu tou samou cestu, jestli se mi stane to sam. To se nemůže dvakrát za sebou stát. Jak to, že po mně jde polda a přitom po mně nejde?
On šel po někom jiným a jel za mnou. Tudy jsem minule nejel. Se mi nějak nezdá. Zvláštní, ale dobře. Budu jim věřit. Tady se ho někudy takhle úplně divně. Jo, no tak už nepojedu svojí cestou. Takže bych to vzal tudy. Aspoň druhou půlkou. Tady jsem se takhle skočil. Dneska to dopadlo dobře. Ježiši, co se to děje? No, tak tady ty serpentíny, tady zatočím do jedné pravouhlý zatáčky a ještě tam nebudu. Už bych tam pomalu skoro měl být. Na minimapě je to furt daleko. Sakra, to je klíčkování, už jsem tam skoro. Ne. Ještě, že mě nečepnul Polda hned tady před tím. Tak co se tady děje? Lee's coming after anyone who's a threat. I work for Sonny Woe. We're Lee's biggest backers, and unlike you, I'm loyal to my friends. Sonny told me about you and Vivian. What? Ricky, I didn't do anything. I swear it. But Sonny recorded a video of us together to blackmail me, and now the police have it. They're threatening to release it if I don't testify against Sonny. What do you think Lee will do to her? You said no? Of all the people Sonny told me to be with, Wei is the only one who said no. The only one. Even you. You didn't say no. Listen, tak, a máš to. Have to choose. If you back Sonny, Lee will probably ask you to kill her yourself. Or you can get her out of here, keep her safe, and Sonny stays in jail. Okay, but what about Big Smile Lee? You let me worry about Lee. Tak hotovo. Cože? Takový level. Celý level jsem za to dostal. 25 tisíc. Tak to zase jo. Útoky z braní při sprintu. Takže můžu běžet a zároveň použít sekáček třeba. No a teďka pohřben zaživa. A sakra, to nezní dobře. No a to už mám zase na příště nechat. Jsem hral 40 minut, ani o tom nevím. Jsem se do toho nějak zažral. Takže zase příště, no. Tak čau.